No, tak se snažte. Neviděl jsi je s tím? Jo? Jsem to spadnul. Viděl, jo. A škoda. Já jsem tam udělala otočku. Jo? Ale nějak ti nevyšlo. Tak to mám udělat ještě jednou? Ať si hlavně prostě nic neuděláš, jo. Ne, já to umím. To jsem viděl, jak to umíš. No. Hezky. Neviděl, ale podívám se, nešahaj na to. Tak já to asi vypnu, jak to blbnout. Ne. Neviděl. No vidíš, se ti nepovedlo. Já umím i tohle. Prosím tě, pomalu, ať se ti nezamotá hlava, jo? No. Hele, pomalu, ať si něco neuděláte, jo? Koukej na mě. No, a radši to